Budeme střílet nebo ne? Ne. Teď kdo? Já na tebe mířil, to vím. Ty jsi mě pak všem asi tak za 2 vteřiny, za vteřinu. Jo? Dobrý, tak fajn. Je tam někdo? Přelezaj doleva. Jo, jo. Pičo. Tak toho od něm jsem vůbec neviděl teda. Takže ten je furt živý, ten, co mě teďka dostal. Jo, jo. Kurva. Ano, tam. Ono. Jo, křižáku, to seš tady vlastně ty. Tady přímo ho máš. Tam jeden. Jo, jo. Jdu tady pěkně na hovno. Teď už. Jo, co to kurva bylo? Tam je nějaký dost drsnej sniper. Pětka to už je v prdeli, jo. Co? Sniper tam je. Ty pičo, vole. Do prdele. Co? Do prdele. Co to kurva bylo? Do píči, ale vzadu na pravý straně, tam vykupuje jeden. Ty krávo, vole. Dobrý, pojď, tady to je v pohodě. Tu jsme ještě pořád my, oni jsou o budovu vedle. Kurva, vole. Cože? No, mám ještě jednu doma, ale já už nevím, kam bych ji dal. Ano, jdu si. Vidíš tam někoho? Ani hovno. Ty vole, já jsem debil. Já jsem debil, ty vole, tady střelím do té stěny, vole, vymrdaný. Dobrý, do. Takže mám tolik vlastní, ty vole. To je vždycky rána, ty vole. Jsem tak 30 metrů před budovou. Jste to
Můžete střílet nebo ne? Ne. Teď kdo? Já na tebe mířil, to vím. Jo. Ty jsi mě pak všem asi tak za 2 vteřiny, za vteřinu. Jo. Jo? Dobrý, to fajn. Hej, jste tady pořád ještě někdo? Ty byly tady byly 2 červený, viděli jste to? No, víš co, já jdu na rozbu, budem tady prdol. Docela, no. Ztráty a nálezy. Ty vole, kdo mi to nevrátil? Vlastně to je to, ne? Ale ono je brzo ještě, na ukončení. Po třetí, no.